Ahojky, je tady trošku tma, já už jsem v Havířově a jdeme se podívat, jak tady vypadá město a potom do kina. Tady se dokonce něco děje. Ty brďo. Nějaká akce, že super. Takže ahoj, já vás zdravím do vašeho vlogmasu a teď jsem tady večer v Havířově, půjdeme do kina na Napoleona, ale hlavně se podíváme, jak tady vypadá vánoční stromek, výzdoba a dokonce tam je nějaká hudba nebo co se něco děje. Tady je. Ty jo, to je pohoda tady. Není lidi moc. Já jsem ještě tady nikdy nebyla na Jadransku zmrzlinu, to budeme muset napravit. Grinch! Kino centrum. Tady ho máme. Už se těším a jsem zvědavá. Havířov, tam je napsané. Já jsem tam četla Karma. Havířov. Jej. Taková koulička svítící. Lísteček už mám, ale ještě mám půl hodiny čas. Se tu fotím a točím jak blbeček. Je mi to jedno. Já jsem v baňce, heč. Tak, mám ještě čas, tak se ještě tady procházím. Je úplně krásně, no a zatím mezi tím vám dám recenzi na tento kabát. Jako jsem z něho nadšená, ale jako není úplně nejhrubší, jo, což mě jako nějak jsem to neskoumala. Je to vyloženě takový spíše, jak to říct, no ne dekorační, ale jako chápeme se, jo, takový, není to úplně někde mrznout ven do mrazu na nějaké túry nebo něco, ale to asi dá rozum. Jo, takže jako je mi dobře, když chodím, když se hýbuje mi dobře, ale když stojím, tak jako je mi zima. Já jsem ho měla včera na tom rozsvěcení stromku v Karviné a byly -3 až -5 stupňů potom a byla mi kosa. Měla jsem pod tím teda hrubý svetr, ale kosa mi byla a měla jsem zimní boty, měla jsem oteplováky na sobě, ale pak jsem jako přemýšlela, jestli jsem někdy zažila, že by mi nebyla zima, když jako člověk postává, jo, víte jak, jo, prostě stojíte, čekáte, až se to rožne, nebo si díváte na ten koncert, nebo prostě něco stojíte, tak jako prostě člověku začne být zima, no, nevím, co by si člověk musel obléct, ale když se člověk hýbe, jo, pozapíná se tohle, jo, teďko nemám ani čepící rukavice, nic, tak je to v pohodě. Za zpátky. No, takže jako je to fajn, no, tak jsem si koupila lístek, půjdu na Napoleona, a těším se a určitě vám potom teda hnedka asi dám vědět, jak se mi film líbil, jestli si máte na něj taky třeba odskočit a tak.
No, takže se těším, těším. To je zajíc. Vidíte ho? To je zajíc. Už fičí. Tak jsem se tady tak šla projít, jo, je to tady už tak nějak bych řekla, jako ne, asi úplně na okraji Havířova, ale tak je už to tady jako mimo to centrum. A právě tady mají třeba jako domečky, jsem se dívala, jo, že to mají úplně super. A já jsem tady vždycky chtěla se jít podívat, protože to mi to přišlo, že to je nějaký park, nebo aspoň minimálně taková stezka, chodník. A vždycky jsem tu chtěla jít z pejsky. A nikdy nepadlo, že tady takhle půjdu večer sama. V zimě, v minus nevím kolika. No ale koukám teda, a bylo to, že to bylo nějak zrekonstruované. A má se to jmenovat nějak stezka Lučina, nebo chodník Lučina, nebo něco takového. A dívejte se, tady to někde vede. Tady se bez tak chodí děcka klouzat, bych řekla. A že to vede tam dál, a tam jsme někdy z pejsky jako z toho právě sešli. No ty brďo, tady dívejte. No vy to neuvidíte. A tady se děcka chodí asi klouzat. Ale tak to mají super, no vy to nevidíte, počkejte, já rožnu, ale... A i tak to neuvidíte, prostě je tu kopec a vede to jak kdyby do lesa, takže to je úplně jako pecka. Tak já jdu zrovna z kina, 9:30, začínalo to v 7, takže docela dlouhé. 2,5 hodinky. A vůbec jako nevím, jestli jsem schopná jako to hodnotit, protože jsem taková teďko jako právě plná dojmu. A teď to tak jakože zpracovávám. A zrovna tam jede někde sanitka. A docela teda kosa, to teda řeknu. No, jsem se teď tady, ještě jsem se tak vzala parkem, jako trošku od auta, ale už půjdu do auta, no. Asi jo, a asi tam vám něco řeknu, protože je mi zima a ještě teda nad tím pouvažuju. Takže natáčím toto už o pár dní po kině a teda vůbec jsem ještě nějak neměla čas vyloženě pátrat po nějakých informacích ohledně Napoleona, což já většinou mám ve zvyku. Něco maličko jsem si přečetla, ale potom jsem jako fakt se tomu nějak nevěnovala. Možná už jsem někde říkala, že mi přijde jako super, že se ta historie, že se točí pořád ty filmy, protože si myslím, že se to tím i těm mladým lidem, jo, a prostě komukoliv jako připomene a v člověku to zbudí ten zájem a přemýšlí nad tím. Ale abych teda jako zhodnotila jenom klasicky ten film a nechci to úplně nějak dlouho okecávat, tak film jako takový se mi opravdu líbil. Měla jsem takový pocit trošku neucelného příběhu, nebo jo, takový zvláštní pocit. A pak jsem se vlastně dočetla, že jsem nebyla jediná, že vlastně jakoby ten film jako takový má snad, on trval teda 2,5 hodiny, a myslím, že 4,5 hodiny ten film jakoby normálně trvá a oni to o ty 2 hodiny osekali, jo. Takže teď vlastně nezbývá než čekat na takovou tu, pokud bude zveřejněná, fakt jakoby ta plná verze 4,5 hodiny. A na to já se rozhodně podívám a hodně se na to těším, protože si myslím, že ono je těžko něco takového jakoby vměstnat do prostě do tak krátké doby, jo, i když to jsou třeba 2,5 hodiny, 3 hodiny, jo, ale vměstnejte do toho něco jako tak obrovského nebo něčí život, jo, je to jako hrozně jako složité a věřím, že jako takřka nemožné, jo, takže samozřejmě tam je jenom výtržek něčeho, jinak jakoby to filmové zpracování si myslím, že úžasné, ty bojové scény, jo, je tam fakt ta surovost, mnoha jako ty bitvy, jo, pokud máte rádi historické filmy, pokud máte rádi válečné filmy, jo, tak se vám to určitě bude líbit. Jinak jako výkon samozřejmě zase, jo, a kina
úplně super úžasný, mě baví se na něho dívat, baví mě prostě, co dělá s tou postavou, že tam vloží i takové jako prostě přirozené prvky, takové hezké, jo? Že najednou jakoby ono je těžko napodobit jakoby postavu, kterou si ten člověk jako nemůže úplně nastudovat vyloženě, rozumíte, jo? Jako když ten Austin Butler točil Elvise, mohl prostě se dívat na rozhovory, číst si prostě, jo, poslouchat jeho vyloženě, jo. Ale u takové jako starší postavy je to asi těžké, ale mně se fakt líbí, jak to zpracoval, jak to pojal. Bavilo mě to a líbilo se mi, že to tam bylo i jakoby zaměřeno na ten vztah s tou Josefinou. I když taky to bylo takové jako zmatené, takže se těším, jestli to bude taky více jakoby rozvedené v té další verzi. Protože to bylo takové, jako že chvíli mi vypadalo, že ona ho ráda nemá, pak jako, že asi jo. Takové jako, že člověk nevěděl úplně, co si o tom jako má myslet, jo. Ale jinak se mi to jako fakt líbilo, jsem ráda, že jsem šla, teda bylo nás tam jako maličko v tom kině, fakt už nevím, jestli už lidi nechodí do kina dneska, je to úplně takové, až jako mě to mrzí. Ale bylo to moc příjemné, jako líbilo se mi to, jo. Jako určitě se na to chci pojat znova. A hlavně se teda těším na tu prodlouženou verzi, takže já vám to můžu jedině doporučit. Je to fakt takový jako velký film docela. Takže si myslím, že i jako režisér je to fajn a umí to, no, co si budeme říkat. Takže tak, mně se to líbilo, kostýmy, hudba, jako všechno super, za mě jako spokojenost. Jenom jediné říkám, jo, že je to takové, jako že člověk odchází s hodně otázkama, jakoby, jo? Že prostě máte takové to nutkání to pochopit a jste takový jako malinko zmatení, jo? Že tam něco chybí nebo chybělo a proto jako se těším, že vím, jako jsem ráda, že vím, že vlastně to bylo o 2 hodiny ochuzené, jo? Že vlastně snad vyjde jakoby i ta prodloužená verze, na kterou určitě se chci podívat. Někde jsem i četla, že to je jakoby u Království nebeského, pokud máte rádi, tak tam taky byla ta další verze. Já jsem ji sice jakoby neviděla od začátku do konce ten film, ale jako bylo to pro mě úplně šokující, když jsem byla zvyklá na tu krátkou verzi a najednou jsem se jako podívala, úplně jsem viděla další jiné úplně věci, jo. Jakože tam bylo prostě třeba v tom Království nebeském vystříhnuto, že vlastně nevím, jste to viděli, jo, že ta Sibyla měla syna, jo, a že on byl stejně nemocný jako ten bratr, ten král prostě, jo, taky byl malomocný, jo, a takové věci úplně jako psycho, já jsem na to čučela, jo, to je úplně takový hrozný šok, jo, pokud jste takový filmový jako fajnšmekři, tak určitě ty prodloužené verze jsou jako hodně drsné, takže se těším, jo, ale jinak, jako říkám, líbilo se mi to a pokud máte rádi historii, válečné filmy a ještě jako fakt takové jako dobové, tak se vám to určitě bude líbit. Tak jo, mějte se hezky, já vám děkuji, že jste shledli tohle video do konce a ještě mi napište, na jaký film jste byli v kině vy naposledy a jak se vám líbil. Budu mít velkou radost. Tak jo, mějte se hezky a papa, zítra.